Zajímavý program pro správu fotografií na vašem počítači a jejich sdílení se světem se jmenuje Picasa. Po jeho spuštění se vám automaticky načtou fotografie ve vašem počítači a rozdělí se do adresářů, které používáte. Později přibydou i další adresáře. Zde vidíte název, datum pořízení a základní možnosti, které můžete s fotografií provádět. Každou z fotografií můžete také upravovat, a to buď oříznout, tím pádem získáte detail fotografie, na který se chcete zaměřit, a nebo můžete provádět další úpravy. Povšimněte si, že pokaždé, když ukážete na nějakou funkci, objeví se nápověda, co všechno tato tlačítka dělají. Přidat můžete také text. A jako v ostatních programech, pokud se vám ukáže tato šipka, znamená to, že můžete celý objekt posunovat, kam se vám zlíbí. Klikneme vedle, abychom změnu potvrdili. A je to. Přidat můžeme i popisek. A fotografii můžeme buď někomu odeslat e-mailem, a nebo nahrát do webových alb. Zde si vybereme například název alba a popis. Viditelnost tohoto alba může být buď veřejné, anebo neuvedené. Pokud je veřejné, může ho vidět celý svět. Pokud neuvedené, znamená to, že musíte poslat pozvánku k prohlížení tohoto alba. Do alba můžete přidávat i obrázky z jiných adresářů. Stačí je jednoduše vzít a přetáhnout. Vzít a přetáhnout. A pokud je označíte levým tlačítkem myši, můžete je opět nahrát do webových alb. Po nahrání se vám objeví ikona Zobrazit online a tím si ověříte, že se fotografie skutečně nahrály. Nahrávají se na server Google, ale o to se nemusíte starat. Místa pro vaše potřeby je tam dost. Pokud chcete někomu poslat odkaz na toto album, stiskněte tlačítko Sdílet a dále si vyberte, komu chcete fotografie poslat. Pozvánka byla odeslána. A zde vidíme, komu už jsme fotografie poslali. Samozřejmě si můžeme vybrat další osoby.